Konstantin Badigin Dobyvatelé ledových moří Část osmá Velká ryba sebou mrzkla a hlučně plácla ocasem. Vida, chtěla by se dostat ven, prohodil střapatý rybář a díval se, jak sebou ryba hází v člunu. Zítra ráno vyplují z města na moře tři lodi, Otřel si pod stváře a sděloval další novinky. Dva koráby kolivánských kupců a jeden z lubeku vyloďují právě zboží už skladiště. Čtvrtá loď kotví patrně v ústí na rovy. vyplula z města včera, je už prázdná a čeká na ostatní. Rybářský vl hlavou směrem k lodním sožárům, tyšícím se nedaleko. Žádný Němec se nevydá na moře sám. Bojí se Pirátů. Víte, co chlapci, pravil náhle žarený, koupím vaše ryby. Odveste nás zpátky na ruský břeh. Rybáři přestali veslovat a otevřeli újivem ústa. Ani tlumočník Aristarch nerozuměl. Ty chceš koupit všechny ryby? Zeptal se nedůvěřivě, zapatý sapatý a pohladil si zátylek širokou tlapou s rybými šupinami přischlými k prstům. Všechny, úplně všechny, odpověděl žarený. Ale vesujte rychle, nebo nás řeka za chvíli odnese až na moře, zažertoval. A v skutku. <kohý> Silný proud zanesl člun daleko od dívčí hory. Rybáři se opřeli do vesel a za zády se vzpěnila voda. Proč kupuješ všechny ryby, Fiodore Timofejčí, divil se Aristarch. Co s nimi? V tomhle parnu do rána všechny sknějí. Co pak to nechápeš? Odpověděl šeptej žaraný má v úmyslu plout rovnou k ústí řeky a vydat se na moře, zatímco Němci dřepí zde. Ach, tak, tak, snažil se pochopit Aristar. Kupujte ryby, pokašoval ještě tišej kupec. A ryby rybáři do té doby o nás nemluvili na hradě. Už rozumí? Aristach přikývl hlavou a usmál se. Když přirazili ke břehu, zaplatil Fyodor žarený mužům za ryby, Vrátil se ke svému čunu a zavolal si strážného. Jedni kohouti kokrhají o půlnoci, pravil. Druzí před úsvitem a třetí, když už je den. Probudíš muže s druhými kohouty. A teď si odpočíňte, chlapci. Novgoroděné se utábořili pod širým nebem. Když se zažehli oheň a kolem se začala šířit příjemná vůně, přicházeli k táboru zvědaví obyvatelé a začalo se hovořit o všem možném. Špatně se nám žije, zašišlal jakýsi stařík bez zubými ústy. Velmi špatně. Boží rytíři nás utiskují. Musíme se ukrývat v lesí, ukázal cesoucí se rukou na prales, táhnoucí se pod pahorkem. Nedej Bůh, aby se některý rytíř utopil v řece nebo zahynul v, v lese. Nemáme o tom ani zdání a přece to zůstane vždycky na nás. Vrátíš se z lesa a místo domu najdeš doutnající trámy a máš na krku bídu. Dokud nám nepřijdou na pomoc ze Pskova, budeme dřepět v lese, dodal zastřeným hlasem mladý muž. Potřebujeme popa, milostivý páni, prosila stařenka s očima červenýma od pláče. Povídá se, že jich v Pskově chodí mnoho, co nemají co na práci. A ten náš se namol opil a docela zapomněl na svou službu. Pomozte nám, drazí páni! Blížila se půlnoc. Tábor spal klidným spánkem. Lidé z vesničky se dávno rozešli do svých domovů, jen žarený nemohl usnout. Dlouho se obracel a slyšel, jak na sebe strážci pokřikují a tlukou do štít. Nic na už neusnu, řekl si Fyodor Timofijevič. Trochu se projdu, noc je světlá s námahou obul boty, které se u ohně seschly, a zamířil k vrcholku kopce. Bylo odtud vidět jako nadlaní řeku Narvu, tekoucí v oblouku kolem vysokého návrž. Kamenité břehy zužovaly korito, řeka tu proudila rychle a kalné vody se pěnily. Naproti bylo vidět cihlové věže a hradby Livonské pevnosti a za hradbami mnoho vysokých střek domků v tísnících se hustě jeden vedle druhého. U nohou v malé zátoce stály na vodě dva menší čluny. Několik loděk bylo vytaženo na břeh a leželi dnem vzhůru. Zde končí ruská země, pravil nahlas žarený hledě na řeku. A tam dál, tam už jsou Němci. Ve starých dobách, pane, žili Slované na celém pobřeží, až k dánské zemi, zasechl kupec? Chrapivý hlas. Ohlédl se a spacil opuchlou, bledou tvář, obrostlou, zezavými vlasy. Splývavý, rozcuchaný plnovou, zhustě rostl od samých uší. Neznámý byl obrovité postavy. Roztráné špinavé hadry stěží zakrývaly tělo. Měl těžký, páchnoucí dech. Neznámý stál v radce na nohách. Žalostný byl pohled na velký kříž na jeho prsou, svědčící o duchovní hodnosti. V dřívejších dobách jsme u našeho moře nevídali boží rytíře, tu lítou zvěř, kteří vtloukají víru Kristovu do hlavy palicemi. Pokračoval neznámý a obnažil skažené zuby. Z úst mu bylo cítit pálen. Kdo jsi? Zeptal se udivně žarený a raději ustoupil o krok. Kněz zdejšího božího chrámu, zněla odpověď. Mám rád kmelovinu, vím, že žiju v říchu, ale polepšit se nedovedu, proto už ani nevypadám jako kněz, zavrávoral. Ale neboj se, nejsem opilý, pokračoval neznámý, není opilý ten, koho dva vedou a třetí mu nohama hýbe, nýbrž ten, komu vrány oči vyklovou. Tak to říkají u nás. Žarený hleděl dlouho o na strašného kněze. Nemohu usnout, znovu zasypal Pop. Noci jsou teď světlé, tak se procházím. Včera jsem viděl, jak rybáři vezli k tomuhle břehu Němce. Němce? Boží rytíře? Podíval se žarený. Nebylo jich mnoho, asi tak dvacet. Všichni byli ozbrojeni, ale zboží nevezli. Umím německy, pokračoval a usedl na balvan. Nežiju nadarmo dvacet let v tomto kraji. Slyšel jsem, co si ti rytíři mezi sebou povídali. Ten vodopád ale hučí, změnil předmět hovoru. Hučí a nepřestane ani na chvíli. A skutečně. Bylo slyšet až sem, na dívčí horu, šum vodopádu. Zvuk vody, tříštící se na kamenech, se chvílemi vzdaloval a umlkal. Noc byla tichá. Hluk vodopádu přehlušil náhle kokrhání půlnočních kohoutů kde si v dálce. Kupec však měl nyní malý zájem o přírodu. Říkáš, že jsi slyšel Němce? zeptal se, stěží se ovládaje. A co jsi slyšel? Dej na mi dovinu, kupče! zamrkal pop schytralé na Fiodora. A všechno ti povím! Žarený se dlouho nerozmýšlel a hodil mu peníz. Výborně, prohodil měch a zachytil minci v letu. Řeknu ti to, odmlčil se a žalený netrpělivě čekal. Rytíři byli podnapilí, vychloubali se, že chytnou novgorodské kupce. Dají prý výstrahu svým lodím a lodi vodům a kupci o nikudy neproklouznou. Ten prokletý hrbáč přece jen přivolal neštěstí. Medovarcev měl pravdu, pomyslel si smutně Fyodor Timofievi. A co ještě říkali o těch kupcích, zeptal se nahlas. Nic jiného jsem o vás neslyšel, odpověděl Pop. A zadíval se zpytavě na A ty, pane kupče, co chceš nyní dělat? Pop chvíli ustal. Řekni mi to bez sobalu, snad i já ti mohu pomoci. Od tebe se tak mohu nadíti pomoci pomyslel si Fyodor Timofijevič a pohled na popovu tvář oduloupitím. Náhle mu hlavou bleskla myšlenka. Ten pop se nevyptává jen tak z bůh dárma. Jaký je to pop? Odvrátil se od kříže a propil duši. Byl by se nejraději zuřivě vrhl na opilce ale ovládl se a řekl si, že bude opatrný. Jsme umnovení, pravil ho stejně Fjodor Timofijevič. Víš jistě sám, jak čes cesta člověka utrmácí. Co to dalo práce, než jsme zpřekonali všechny naše peřeje? Zatracená řeka. Zboží jsme museli většinou nosit na zádech. Teď si nějaký ten den odpočineme a co bude dál, to uvidíme. Fjodor Timofijevič na oko zívl a udělal před ústy kříž. Vida, tak se mi chce najednou spát, jestli se teď položím, do oběda se neotočím ani na druhý bok, jak se mu Děkuji ti za pěkný pohovor. Žaraný kivl hlavou popovi na pozdrav a sestoupil, stoupil k řece. E věř, kupče, zícejšímu dni, aby se se nepřepočítal. Vručil si s úsměškem pop. Stál ještě chvíli, pokud kupec nezmizel z dohledu. Pak se šel dolů k řece, k malému člunu kotvícímu na druhé straně výběžku. Když kokrhali třetí kohouti, pluli oba čluny kupce žareného rychle po Chmurný Livonský hrad dávno zmizel z očí. Rodníci družně zabírali vesly. Kormidelníci se opírali o těžké opačiny a veselé pokřikovali na, musto, na mužstvo. Míjeli místo, kde řeka Rossoň vlévá širokým tokem své vody do Narvy. Na ostrém výběžku ležela velká ruská osada. Obyvatelstvo se zabývalo stavbou říčních i mořských plavidel. Bystrý zrak žareného rozpoznal už z dálky mezi ruskými rybářskými lodicemi bachratý trup německého korávu. Čluny Fjodora Žareného vpluli do řeky Rosoně, zamířili ke klidné zátočině a spustili kotvy. Nestráce je ani minuty, rozkázal žarený je spustit na vodu loďku. Zavolal tlumočníka a dva veslaře, usedl ke kormidlu a spěchal k hanzovnímu korábu. Několik rázných rozmachů vesel a loďka přirazila k tlustým prknům lodního trupu. Téměř okamžitě se odkud si uvnitř, ozval křiklavý hlas. Kapitán nadává, že přímo rozbijeme loď, překládal tlumočník, obrátiv se k žarenému. Nadávky líme se za odpověděl kupec. Ať nadává, jen když s ním bude řeč. Žarený a tlumočník vystoupili po želeném Ževřícku na palubu rychlého jelena a spacili před sebou otilého námořníka s kulatou tváří. Novgorodané se uctivě uklonili. Novgorodský kupec, jeden z nejproslulejších, představil Aristarch Žareného. Tlustěch se v odpověď rovněž uklonil. Pan kupec hledá majitele lodi, řekl Aristarch. Já jsem majitel lodi, pravil hrdě námořník a udeřil se do prsou. Hans Štup! Čím mu mohu sloužit? Řekni mu, Aristarchu, začal zvolna, zvolna žarený, že kupec chce dopravit své zboží do Lubeku. Veze čistý vosk, nic jiného sebou nemá. Kapitán se ptá, překládal poté Aristarch, kolik pudů vosku chce vážený kupec odvést. Mám sto berkovců, vosku. A do každého berkovce se vejde dvanáct novgorodských nebo osm livonských pudů. O, řekl námořník to je pro mě maličkost. Vezl jsem jednou šest tisíc novgorodských pudů soli, pokračoval chvástavě. Ale to loď nebyla ani plně naložena. Kam až veze sůl, zajímal se Fyodor Žarený. Do Novgorodu, odpověděl hovorný Němec. Novgoroděné šidili naše hanzovní kupce, jen považte. Chtěli sůl kupovat na váhu, víno na plné sudy a sukno na míru. Je to nespravedlivý, hanebný požadavek. To zde nikdy nebývalo. Na našich zádech se vám pěkně jezdí, rozdobl se žarený. Dříve jste počítali na jeden last patnáct pytlů soli, Gnež to dnes už jen dvanáct. Kdo koho šidí? Proboha přestáň, v Jodore Timofejči. Nač Němce dráždit? Nepřekládej to. Mám zlost. Někteří kupci, pokračoval po krátké přestávce Němec, prodávali své zboží ukotlinu tajně ruským kupcům. Foj, jaká hanba. Jsem podstivec A proto jsem složil sůl ve zdejším skladišti. Kolik zboží za celý rok uvázlo takto na cestě? a nedostal se do velikého Novgorodu. Hanzovní kupec zvedl oči, jako by bral nebe za světka. Sklady v Revalu a Rize jsou přeplněny nejrůznějším zbožím. Dvěstě lodí, neli víc, se vrátilo zpátky. Jsem čestný člověk a řeknu přímo. Nás, kupce, to poškozuje. Proděláváme na tom. Potřásl hlavou. Zeptej se ho, Aristarchu, co bude chtít za dovoz mého vosku do Lubeku. Vrátil se k věci žareny. Němec se odmečel. Poškával se za uchem a díval se přes okraj rodina vodu pěnící se pod přítí. Jsem poctivec, začal. Budu spokojen, zaplatili mi čtvrtinu toho, co stojí všechen vosk. Vozit ruský vosky v dnešní době nebezpečná věc. Jsem poctivec, ať mi pan kupec věří. Hanzovník čekal, že s ním rozbude bude smlouvat, ale byl ochoten slevit. Ale jeho překvap, k jeho překvapení žádný souhlasil. Tadebák, sedřel by člověka kůži, ale zaplatím to. Přelož mu to, Aristarchu. Ale počítali doprvu tak draho, ať dá alespoň mě a mým lidem pěkné kajuty. A ať nestojí se založenýma rukama. Naložíme vosk a vydáme se okamžitě na moře. Když majitel lodi uslyšel, že Novgoroděn souhlasí, celý ožil. Ovšem, ovšem, jsem přece poctivé, repetil. Dám rusům pěkné kajuty, jen ať pan kupec nemá obavu. Ale prout po moři sám je nebezpečné. Může se hemží piráty. Bude lépe počkat na ostatní lodi, které mají stejnou cestu. Řekni mu, že všichni moji lidé jsou dobře ozbrojení a zaženou všechny lupiče, ať nemá strach. Oh, oh, dlouho se ošíval hanzovní kupec a uvažoval, jak se má zachovat. Konečně se rozhodl. Vysoká cena za doprmů mu byla milejší. Dobrá, řekl jsem čestný muž. Vyjedu na moře sám. Vím, že se novgorodané nikoho neleknou. Dobře, velmi dobře, opakoval si Fyodor Žarený, když se vracel ke svým šunům a radostně si mluvil se. Teď už nás hrváč nedostane. Naložíme vosk, a vzhůru na moře. Novgorodané rychle dopravili vosk na hanzovní koráb a uléli, aby si odpočinuli. Fjodoru Žarenému postoupil Němec část vlastní kajuty. Hans vstup vyšel na palubu, pozoroval vítr a vodu, pak zavolal na mořníky a již chtěl zvednout kopty a vyplout na moře, když se náhle k lodi přiblížil velký rybářský člun. Na palubu vystoupil muž v černém plášti s křížem, pod ním čouhal konec šavle. Přistoupil těsně k Hanzi Štubovi a dýchnup na něho těžkým dechem, páchnoucím popivě, zeptal se tiše, kde je kapitán? Kapitán jsem já, odpověděl námořík. Čím mohu pánovi sloužit? Pohledl na neznámého a všiml si, že jeho tvář byla kdysi posekána šavlí. Neznámý se naklonil k Hanci Štubovi a něco mu pošeptal řekl pouze Němec. Pojďte, milí pane, někam do kouta, nikdo nás nesmí slyšet. Majitel lodi zavedl neznámého napříč. Usedli na svitek tlustého kotevního lana a začali tiše rozmlouvat. Ne, to není možné, povyskočil Hančtu, když vyslechl neznámého. To nemohu udělat. Jsem poctivý člověk. Hansi Štůbe, zvýšil neznámý hlas. Nikdo se neptá na váš souhlas, nařizujeme vám to. Ukažte nám, kde se můžeme skrýt. Nejsem povinen plnit rozkazy vašeho velmistra. Jsem občan svobodného města Lubeku. Jsem čestný člověk. Budu? Nejsme zvyklí své rozkazy opakovat, přerušil neznámý kupce z Vysoka. Neposnechle tedy po dobrém, pak... A položil ruku na koš šavle. Jestliže okamžitě neodejdete, skypěl Hanštub, začnu křišet a rusové vás ve chvíli rozsekají na kusy toho se neznámý nenadál. Chvíli přemýšlel. Hansi Štůbe, začal pak a upřeně pohledl na námořníka. zdaří se náš podnik, můžete si ponechat všechen ruský vosk. Zdá se, že se kystáte na moře. Nebudeme vás zdržovat. O, kupec otevřel u ústa. Mohu si ponechat všechen vosk? No, tak to je něco jiného. Nemohu se proti podivit rozkazu velmistrovů. Jsem čestný člověk. Vyzval neznámého, aby ho následoval, pak otevřel dveře malé komůrky vedle své kajuty. Tady, pane. K večeru vyplul Han Štup obratně s kořábem na širé moře. Obeplul poměr pobřežní mělčiny, přičem se řídil podle dvou nápadných borovic s uříznutým vrškem. Když měl nebezpečná místa šťastně za sebou, obrátil loď k západu a napěl všechny plach. Koráb plul blízko břehu a opisoval spolu s ním všechny zákruty. Jako všichni mořeplavci té doby, bál se i Hans Stubb ztratit z dohledu břeh, aby nezavloudil. Břeh se táhl jako jednotvárný žlutozelený pruh. Na žlutém písku rostly vysoké borovice a nízké křovy. Moře mělo na družinu Fjodora Žareného uklidňující účinek. Všichni si s úlevou odrychli, že konečně vyvázli z hrozného nebezpečí. Opět se vysídali den a noc, řekl Aristarch, hledě zamyšleně na černou hladinu. Chvál den až večer a život na samém konci. Tak to říkají staří lidé, my, Fjodore Timofejiči, už můžeme pochválit den. Všechno se nám zdařilo. Za dnešek jsem zestaral o celý rok, odpověděl žarený. Fjodore Timofejiči, zeptal se kdo si. Jak daleko je do Lubeku? Budeme dlouho na cestě? Moře je nyní klidné. To nelze předem říci, odpověděl žarený. Moře vypadá klidně, díváme-li se z břehu. Nespoléhej na klidné moře ani na ženskou lásku. Zradí tě ova. Muži se zasmáli. Na tomhle moři prý řádí lupiči, o žareného mladík se šviháckými kudenami. Nejezdíval jsem tudy. Naštěvoval jsem severské kraje a ledová moře. Tam se plavců, plavci, lupičů nebojí. Slyšel jsem o zdejších pirátech, mísil se do, do, do hovoru Aristarch. Jeden jurjevský kupec vyprávěl na trhu v sko, ve Pskově, že znal lidevského kováře, muže úžasně silného, Jakého rodí země jednou za sto let, byl to pohán a nechtěl přestoupit na jinou víru. A římští kněží si usmínili, umínili, že ho pokřtí. A tak ho tedy pokřtili. Jeho otce a matku zaživa upálili. Jemu samému vypálili rozhaveným železem pravé oko a spoutali jej řetězem. Druhý den ho chtěli oslepit i na druhé oko, ale kovář přetrhl řetěz a utekl z jám. Aristarch pohled na pozorné posluchače, kteří ho obstoupili ze všech stran. A ten litevec odešel k mořským bratrům. Zpočátku byl obyčejným pirátem, pak jedním z podnáčelníků a dnes je jejich hlavním náčelníkem. Místo obrazu svatých, snížil vypravit hlas, mají ve znaku silného, velkého, černého brouka a v tom brouku je prý všechna jejich síla. <kly> A kde ti piráti žijí? zeptal se kudanatý mladík. Žijí ve Švédsku, na mořském ostrově a číhají na plachetnice německých kupců, kteří vezou zboží do Novgorodu. A co naše novgorodské plachetnice? Neušetří ani naše kupce, pokud se plaví na západ. O půlnoci zavanul od moře svěží vítr a loď se rozjela rychleji, pohupujíc se lehce na nízkých vlnách. Paluba dávno osyřela. Na zádi stáli u kormidla dva námořníci. Pomocník Hanze Štůba, vysoký starší Němec, přešlapoval z nohy na nohu a zimomřivě se choulil do pláště. V kapitánově kajutě bylo ticho. V koutě ležel na ovčí kůži žarený a sladce oddychoval v raním spánku. Za přepážkou sténal a pokašlával majitel lodi. Kdo si zaklepal? Dvakrát? Třikrát? Tiše na dveře? A pak ještě dvakrát. Hans štup nehlučně, jako přízrak, otevřel. Tři temné postavy v klouzi do kajuty a kradou se k lůžku Fjodora Žareného. Kapitán Hans Štůb třesa se na celém těle, krčí se v koutku kajuty a zdá se, jako by ho pobledlé rty šeptali. Jsem poctivec, jsem poctivec! Jedna z temných postav tluče nějakým těžkým předmětem Fjodora Timofjeviče do hlavy. Kupec sebou škube, chroptí a pak zůstává nehnutě ležet. Téměř současně se ozývá z různých konců lodí pokřik a dupot mnoha nohou. Novgorodané přepadení ve spánku zoufale odrážejí nepřítele. Avšak boží rytíři dobře promyslili noční útok. Boj brzy utichá. V paprscích jasného jistního slunce poskytuje paluba rychlého jelena příšrenou podívanou. V řadě vedle sebe leží v tratolišti krve svázaní novgorodané a každý má k bosým nohám připoután těžký kámen. Dva pacholci rytířů zvedají tělo ležící na kraji, pomalu je nesou k okraji lodi, rozhoupávají je a hází do moře. Mezi mrtvými leží raněný Aristarch a vedle něho Fyodor Žarený. Aristarch otvírá oči a ptá se šeptem. Žiješ, Fjodore Timofejiči? Umírám, příteli, sotva Hiberty žarený. Sám jsem vinen. Zapomněl jsem. S medvědem si hraj, jen se sekerou v ruce. Musíme varovat medovarceva. Žarený zasténá. Překousí mi pro vás, Fjodore Timofejiči, šeptá Aristarch. Slyšíš? Žarený sotva znatelně pokyvuje hlavu. Aristarch se obrací zády a nastavuje svázané ruce k tváři žareného. Fyodor Timofíjevič hryže provaz na rukou Aristarchových. hryže hryže známou z posledních sil. Pacholci házejí přes palubu dalšího novgorodiana. Ještě další. Brzy bude na řadě Aristarch. Fyodor Timofijevič ze sebe vydává poslední sílu. Ruce Aristarchovi jsou volné. Žarený se slabě usměje, skloní hlavu ke straně. Je mrtvý. Aristarch políbí druhá, skočí k okraji lodi, skolí nožem jednoho ze sluhu a vrhá se do moře. Jiný zbrojnož posílá s za uprchlíkem několik šípů z luku, ale míjí se cíl. Kapitola 15. V Karelských lesích. Je tiché slunečné poledne. Bezoblačná obloha parný, bezvětrný den. Klidná hladina jezera viguje chvílemi modrá, chvílemi září pod slunečními paprsky jako tavené stříbro, jež oslepuje zrak. Na malém výběžku, zarostlém křovisky, přímo u vody, bylo vidět malou chalupu s černanou sazemi a časem. Vedle chaloupky se tyčila vysoká hranice dříví, hromady dřevěného uhlí, a v světle zelené trávě se mezi roztroušenými smolními třískami bělali čerstvě ohoblované trámy. Na vlažný písek povlovného břehu vytáhla čísi starostlivá ruka dvě malé rybářské loďky a na klidné hladině zálivu kotvil dvoustěžník zdobený úhlednými řezbami. Na břehu ležela jako šedá pavučina dlouhá síť s mnoha březovými plováky. O něco dále prosvítali mezi stromy slubové zdi dvou dalších chatrčí. Ticho, vládnoucí kolkolem, rušili jen pravidelné údery kladiva o kovadlinu, které zaznívaly ze začazené chaloupky. Pod bezovým keřem, jichž rostlo hojnost kolem temných trámců chatrče, si nerušeně chytal blechy malý chundelatý pes. Na trávníku se pásl strachatý koník, je zvoncem. U jeho nohou bezstarostně skotačilo říbě. Vrtilo se kolem matky, nebo se válilo v měkké trávě. Od zeleného koberce se výrazně odrážela jeho tmavohnědá srst. Hříva a hohon měli barvu zralého žita. Nahle pes nastažil uši, klumeně zavrčel a vrhl se ke břehu. Jeho hněvivý, vytrvalý štěkot vzbudil konečně mužovu pozornost. Rány kladivem utichly a ve dveřích stanul ramenatý, nevysoký karel. Potřeba se světlými kadeřemi, které se mu potem lepily k čelu, zaconil si oči dlaní a pozorně se zadíval do bledě modré dálky záli. Ilejko, Ilejko, zavolal Karel a hleděl dál na jezero. Z křovy vyskočil světlovasý chlapec a mžiku byl otci po boku. Tady jsem, tati, zatáhl netrpělivě otce za ruká. Za to plázní, Ilejko, jedou k nám hosté. Po těch slovech se Karel vrátil do kovárny a znovu se chopil kladiva. Lodě, na které tak zuřivě štěkal na psík kováře Trojvutova, se rychle blížili. Byly to lehké čluny, jaké se stavěly v Novgorodu. Proto také kovář neměl žádné obavy. Rusové byli odedávna přáteli Karelů, avšak ruské lodi byly jenom léčka člunech sedělo asi 50 švédských vojáků. Vlny jezera Vigu tepalo 50 kajakových vesel. Vojáci, oblečeni do těžkého brnění a udýchaní, veslovali ze všech sil, aby vyhověli rozkazu svého velitele, sedícího u kormidla prvního člunu. Hej, hýbejte se! pokřikoval velitel pánovi. Chvíli se ohlížel a netrpělivým pohybem paže pozbuzoval ostatní čluny. Co myslíš, Ketunene? oslovil karelského průvodce, který seděl vedle něho. Podaří se to? Musíme věřit, že se to podaří, pane, odpověděl Karel a pohlédl do šedých, krutých očí švédského velitele. Věděl, že by se švéd nerozmýšlel rozbít mu lepku za nejmenší opominutí, bez milosti a bez lítosti. Fojt Vyborské pevnosti neurčil nadarmo velitelem tohoto oddílu Gustava Eriksona. Jeho jméno bylo pověstné. Ve Vyborském hradu se mu málo kdo vyrovnal silou, obratností, odvahou, ale také krutostí. Bojáci se ho báli. Erikson pohledl pozorně na Karela, pak stočil zrak k zelenému, z dálky viditelnému výběžku. Tam, právě tam leží osada našich Karelů, řekl průvodce, který sledoval Švédu v pohleb. Samý nepřátelé, prohodil Švéd, nespouštěl s očí dým stoupající k blankitné obloze. Musíme tedy lidi přepadnout z nenadání, aby nemohli způsobit poplach. Erikson sněl z hlavy leskou helmu, položil si ji na kolena a otřel si spocené čelo krajkovým šátkem. Ukaž nám, kde máme přistát. Posled se ke kormidlu, rozkázal Karelovi. Čuny odbočili poněkud stranou, pluli dále k zelenému misu, a brzy jejich dna zaskřípá na pobřežní písčité mělčině. Oddíl se vylodil dvě versty od staré kovárny. Vojáci znaveně brali zbraně z čunů. Opásali se meči, zavěsili si pohlněji toulce a prohlédli kopí. Na Eriksonův rozkaz vydal se oddíl mlčky za průvodcem po úzké, sotva znatelné stezce, prošlapané divokou zvěří. Na kmenech mohutných borovic spatřili co chvíli značky ukazující směr. Prošli úzkým políčkem žloutnoucího ječmene. průvod průvodce utrhl klas a mnul zralá zrna mezi prsty. Hospodář bude mít letos dobré pivo, brušil sám pro sebe. Zaštěkal pes. Vojáci se zastavili. Průvodce rozenul kšoví a pokynul Eriksonovi. Mezi kmě kmeny věkovitých stromů a polumů bylo vidět zelený palouk, modrou hladinu jezera a v řezovém lesíku temnou chalupu. Jdi tam sám! Nejsou-li tam rusové, zavolej nás. Erikson těžce usedl na povolený ohořelý jedlový kmen. Rozhodl se po svém oddílu, zavolal si vysokého uruslého vojáka a něco mu rozkázal. Švédové se připravovali k boji. Uplynula krátká doba. Pak bylo slyšet chrastot suchého roští a karelský průvod se oznamenal. Rusové tu nejsou, pane. Žije tady karelský kovář, jeho staří rodiče, žena a děti. Je to obratný kovář a daří se mu dobře. Erikson však neposlouchal průvodcova slova. Bez dalšího průtahu vedl odíl kalupě. Rezavý pes se vrhl s žuživým štěkotem k nohám vojáků, pochodujících těžkým krokem. Jeden z nich hněvivě zaklel a probodl píka psíkou a odhodil jej daleko do křoví. Proč zabil psa? obrátil se průvodce ustašeně k Eriksonovi. Ková se rozlobí, bude zlé? Velitel se v odpovědi jenom zachechtal. Smrtelné kňučení psíkovo vylákalo z domu známého nám Karela, majitele kovárny, malé chaloupky a černé komůrky sláz. Proč mi zabili psa? zavolal na tlumočníka nevšimé si početného vojenského oddílu. Řekni mu, ať mlčí, hrubě odpověděl Nebo to s ní dopadne stejně jako s tím jeho psem. Co si ode mě ty cizinci přejí, zeptal se kovář. Skřížil ruce na prsou a klidně pohlédl šedých očí Eriksonovi. Ať řekne, kde je ruský kupec Amosov se svou karavanou a, kudy tudy, a kdy tudy projel. Kovář neodpověděl hned. Viděl. Švédve jsou unavení, zbraně je tíží. Zkoumá zrakem touce a měděné kruníře a s nedůvěrou hleděl na dlouhé meče. Ať mluví, nejsme zvyklí čekat ozval se opět Erikson, zvýšiv hlas. Oči se mu zaleskly a na čele mu naběhly silné žíly. Mluv, překládal průvodce a sám od sebe dodal. Mluv nebo zemřeš? Erikson dlouho nečeká. Rusové pludy tím směrem, ukázal kovář k severu. Byla ještě noc a nyní se slunce znovu chýlí k západu. Kolik jich bylo? Pět člunů směřovalo k severu. Nevím, kolik nich bylo vojáků. Pluli daleko od dřehu. Víš, kde žije kupec Stěpan Kotov? Tuto otázku Karel neočekával. Vím, pravil po chvíli. Stěpan žije na Vigu už mnoho let. Všichni ho tu znají. Zaveď k nás k němu. Jdete k němu s dobrým myslem, prodlužoval Kovář rozhovor, protože dobře pochopil, co mají Švédové za lubem. Stěpan je hodný člověk, velmi hodný. Hrikson řekl několik co v průvodci... A obrátil se k vojákům. Připrav se, oddíl nastupuje. Povedeš jej k Stěpanu Kotovovi. Pán řekl, že ti dobře zaplatí, překládal Ketunen. Dobrá, jdu, odpověděl klidně Kovář, jako by usmířen. Smí si jen saze a převléknu se. Průvodce pohlédl na jeho zamazaný oděv, prosícený potem, na vlasy a tvář zašpíněné sazemi. Tak jdi, ale pospěš si. Kovář zamířil k lázni. Otevřel dveře, sehnul hlavu a vešel do temné komory, kde jehož syn štípal u pece zhrubého kmane dřív. Kovář ze sebe za, za, sebou zavřel dveře, netrpivě hledal po podlaze, nalezl kus březové kůry a rychle na ní vyřezal nožem nějaké značky. Odnes to valitovi, Ilejko. Řekni, že jsem šel ze Švédy. Chtějí přepadnout úzkou výpravu. Ať si pospíší. Schovej se, zašeptal kovář, zaslechnu v kroky. Nehýbej se odtud, dokud švédové nebudou pryč. Chlapec vklouzl jako myška do pece a skryl se v jejím tmavém mícnu. Dveře se hlučně otevřely. Na Prahu stál Erikson. Pohledl na kováře, který se klidně svlékal u kádě s vodou a nespatřiv nic podezřelého, mlčky se opět vzdálil. Za hodinu už byl oddíl na pochodu. Cesta vedla i nadále kolem staletých stromů, hlubokými bažinami a hustým křovím. Kovář šel ku předu jistým krokem, hledaje cestu podle značek jen jemu známých. Nevšiml si, že dva vojáci, kteří se opozdili na palouku, zašli do chaloupky, krátce se tam zdrželi a pak spěchali za ostatními odírající za chůze skrvavěné meče. Když vše utichlo, Pootevřeli se opatrně dvě zelázně a štěrbinou vyhlédla chlapcová tvář celá černá orsaz. Když se hoch přesvědčil, že nikdo není na blízku, vyběhl na mítinu, rozvedl se na všechny strany a běžel kalupě. Na Prahu se hoch zastavil. Očima rozšířenýma hrůzou hleděl na matku, sestru, děda a bábu. Leželi v loužích krve, zavražděni nepřítelem. Chlapec se chtěl s pláčem vrhnout k matce ale pak si vzpomněl na přísný v otcův rozkaz. se slzy a rozběhl se do popalou. V říku hodil otěže na strakatého koně, stiskl mu slabiny bosými patami a tryskem ujížděl po vlažném písku, zanechávaje za sebou kulaté stopy, jež se rychle zalévaly vodou. Kapitola 16. Přepadení Prostorný dům Stěpana Kotova stál na příhodném místě vedla tudy stará cesta na sever, cesta k Ledovému moři, kterou klestilo mnoho pokolení ruských lidí. Sem se uchylovali nepokoření. Pohané, kteří povstali proti křesťanství a zachránili své modly před zneuctěním, svobodní rolníci, kteří neuznávali právo šlechty na pozemky, vody a lesy náležící odedávna obščině. A v tomto století se sem utíkali zbídačeli ruští nevolníci, zdráhající se navléci na krk bojarské jař. Jedním z těchto mužů, silných duchem a zdravých tělem, byl Stěpán Kotov, který se usadil v tomto kraji před 30 lety. Zakusil mnoho útrap a životních ran od doby, kdy jako mladý muž zakoupil od bohatého Karela za 80 veverčích kůží a stříbený rubl pozemek, který si vyhlédl na břehu řeky Vigu. Mnoho práce vynaložil na vykopání pařezu a pokácení lesa. Na rozloze dvou obží, tedy asi 30 hektarů, spálil pokácené stromy, pohnojil půdu popelem, který zbyl po schořelém dřevu a osil ji žitem a ječmenem. Zapustil jsem kořeny v tvrdé půdě, říkával rád když mluvil o prvých dnech života v tomto kraji. kupovala levně od lovců drahocené kožišiny a se ziskem je prodával ve velikém Novgorodu. Když už byl zámožnější, posílal si pan Kotov každý rok v zimě na mezenské pobřeží výpravy lovců tuleň. Letos v létě vypravil do, vypravil do studených moří za mrožími klid dvě veliké námořní pache. Svůj dům a skladiště obehnal Kotov vysokou kolovou ohradou. Dva roky za sebou zpracovávali jeho lidé se kerami kmeny, sta, kmeny staletých stromů a práce nebyla marné. Za silnou hradbou žil hospodář jako v pevnost. Návštěvě Trufana Fjodoroviče byl kotov rád. Přijal hosta ve své komoře v prvním patře a byl by poslouchal novinky o novgorovských záležitostech až do večera. Kotov si co chvíli povzdechl a s pochopením pokýval hlavou, utrousil tu a tam nějaké slůvko. Hostitel měl chraptivý hlas. Mládí se pod ním probořil let, kotov nastydl a od té doby mu chrapot zůstal po celý život. Když mu Amosov vylížil svůj plán a žádalo, aby poslal za, za moře své lodi, Štěpan zaváhal. Stařec mi lodě zničí, pomyslel si, budu mít velkou škodu. Nedám mu je, ať požádá jiné. Štěpan již, již otvíral ústa k odpovědi ale zabránila mu v tom píseň. Dole ve světnici zpívali členové družiny starou námořnickou píseň. Mluvilo se v ní o širém ruském ledovém moři, o hrdiných plavcích, vyplouvajících bezbázně za obchodem, o bitvách s nepřáteli, o ruské slávě. Píseň se rozpínala, jako by jí bylo těsno ve světnici. Pronikala s dmy a nesla se k prostorám ledového moře. Píseň vybízela k novým plavbám, k novým cestám po moři. Zněl v ní hrozný hukot mořských vln, svist větru a rachot bouře. Vysoká vlna se s jekotem valí přes palubu, drtíc vše, co jí stojí v cestě. Stožáry žalostně sténají a vítr naříká v plachtách. Náhle se píseň stišila. Bylo slyšet rady matky, vyprovázející syna. Prozby, aby na sebe dal pozor, aby se živ a zdrav vrátil domů. A teď píseň opět sílí. Jsou matčina, jsou nyní tvrdá a naléhavá. Mluví nejen matka, nejbrž matka vlast. Zhyň raději nepřátelskou střelou. Utop se v mořské propasti, ale buď chrabrý. Neudělej hanbu zemi, která tě zrodila. Píseň řmí a zaznívá z ní bohatyrská odvaha. Moře zrostně hučí. Kde budeme, bratři milí, trávit příští den? Trávit příští den? Prožívat i noc? Budem trávit den na modrému moři. Prožívat noc na vlnách vzdutých v pěně bělostné. Ozývají se nové zvuky, žinčí zbraně, sviští kalené šípy. Hlučně troubí váleční roh a volá do boje. Píseň vábí a přikazuje. Litevci zautočili. Vítězství je naše. Píseň jásá. Stoupá stále výš a výš. Strujíc všechny, kdo ší naslouchají. Vítězství. Nepřítel je rozdracen, potřen, prchá od ruských břehů. Zaznívají slavnostní velebné tóny popravce vítají jásavé hlasy rodné zem. Vracejí se vítězně. Přivážejí vzácné zboží. Jen vzpomínka na mrtvé kalí setkání. Nevracejí se vždycky všichni domů.